Zdarec všichni, já vás vítám u dalšího videa. Dneska budeme řešit takový další video o tom, jak budeme upravovat na tomhle Pioníru 12V, zapalování tam bude, baterka a teď si ukážeme, co tam všechno máme tady na ponku. To je mám vyskládaný. Takže tady bezkontaktní zapalování, 12V na 60W. Z Vape jsem si objednal rotor a zapalovací cívku. Dále z Vape ještě tuhle přechodku kvůli tomu zapalování. A to si musíte ještě upravit. Aby vám to drželo, tak musíte udělat ze stran M5-kový díry se závitem. Dáte tam takovýhle červíky, tady nahoře to musíte trochu vypilovat nebo vyfrézovat, zvětšit ten tu drážku kvůli tomu, že tady máte kabel, tak když s tím budete pohybovat, nastavovat to zapalování, tak abyste si ten kabel tam nějak nezničili. Jak baterka je 7,5 Ah, tak 6,5 Ah. Ta baterka přijde rakencem a tiskne se na to na 3D tiskárně takový držák, který takže to bude krásně, doufám, držet. Vše si ukážeme postupem času, teď to je taková předváděčka. Tady zásuvka USB na USB, voltmetr. Ve světle už mám 40W žárovku, něco jako halogen, ještě tam přijde, sem, jak je tam malinká, tak sem přijde ještě na denní svícení udělám žárovku ledkovou, dám a tady jsou žárovky dozadu, samozřejmě kvůli nabíjení smí chybět regulátor a nějaký ty kabely. Jak na řidítkách ještě bude taková krabička, kde bude to USB nabíjení, to voltmetr plus přinejším, že si tam ještě přidělám držák na kameru. Jinak bude jiný vypínač. Místo tohohle originálního bude tam na klíček a bude podsvícený tachometr. To je tak zhruba všechno. A jo, a ještě se musí vyměnit kompletně klaxon ze 6V na 12V. Což je tak nějak na úvod všechno. A my se můžeme jít pustit do toho. Jdeme. Takže se to namontujeme tam, aby ty drážky byly směr nahoru, protože udělal jsem to docela velký, takže nebude takový problém zas, aby ty kabely nějako zmizely. Máme to přidělaný i na daný rotor. Imbusový šrouby, ještě musím sehnat jiný, protože ten ty jsou krátký, jak musím sehnat tak 30, aby byly dlouhý. Tady sem přijde nahoru, jak jsem říkal, ta baterka a na ní přijde takový special vynález, protože to chci mít, kdyby se to náhodou rozbilo, tak to chci mít kompatibilní, abych jenom přeházel kabely. Tak sem, jak to bude, tak sem přijde takováhle krabička. Do té krabičky se narvou všechny takovýhle kabely nepotřebný. Spojky dozadu ke světlu. Takže tam přijde takováhle krabička. A ta bude přidělána na té baterce, na tom držáku celým. Takže to bude vypadat velice, ale velice topově. Jo, udělal jsem tady kompletní zapalování, aby to bylo vyměnitelný, takže tady bude originální cívka, tady je plus na Vape, plus regulátor kvůli baterce. Takže jsem si udělal takový krásný plíšky, abych to tady měl, vypadá to pomalu jak jaderná elektrárna, za chvíli ten Pioneer spíš bude, no. Začali jsme zapojovat elektriku, tady jak je ta baterka, regulátor a konečně mám tu krabičku. Třetisku, nalisovaný tady závitnice a takhle to bude vypadat. Tady bude USB,
nabíječka a vedle toho je voltmetr. Tohle, jak jsou tady ty závity, tak to bude přidělený tady, jak bude ten, ta krytka, tak to bude u toho přidělený. Elektriku máme zapojenou celou, můžeme si ukázat, jak to funguje, jináč už je dotištěná celá krabička na baterku, sedí tam krásně, akorát se naskytl problém, že jsem to vymodeloval špatně a musím to nechat znova celý vytisknout a tohle to zvětšit, protože to nedosedá, tak by to mělo a mohlo by to upadnout celý. Takže si můžeme ukázat, jak to funguje. Takže pootočíme klíčkem. Máme parkovačky. Jináč hlavní světlo je dělaný na to, že vám bude svítit teprve až když nastartujete. A mám to řešení tak, že USB nabíječka a voltmetr jsou nezávislé na klíčku. Vidíte, že tam je 2,3 V. Kryt máme nově vytisklý, je vidět, že jsem mu trochu pozměnil design, že už teda není tady tak vystoupí. Je to pojištěný ještě izolepou, nebo elektrikářskou páskou, radši kdyby to chtělo nějak vypadnout, ale nemělo by to, drží to krásně na tom. Tím je elektroinstalace na Mustangu celkově hotová. A na závěr tohoto videa si ukážeme, jak tahle Pioneer svítí v noci. Takhle to svítí na parkovačky, nějak vzadu je ledkové světlo, dopředu ještě přijde asi taky ledkový, aby to trochu líp svítilo na parkovačky. A nyní si ukážeme, jak to svítí na potkávací. Dálkový. A ještě přepneme. Tak teď máme potkávací.